Já jsem přemýšlel, že vám budu povídat o B2B sales, ale říkal jsem si, že by vás to asi nezaujalo. A tak jsem si řekl, že vám povím o tom, jak vlastně ajťáci pomáhají na Ukrajině, pomáhají armádě. Určitě všichni víte, že vlastně v roce 2014 byla anexe Krymu, teď koukám, že nemám své poznámky, tak snad se to budu pamatovat. A tam to byl jako docela šok, protože Ukrajina vlastně vůbec nic takového nečekala, že by se mohlo stát a vlastně ani nebyla jako připravená tomu čelit. Takže stejně jako cokoliv se stane, tak vždycky pomáhají dobrovolníci těch prvních okamžiky, takže se něco podobného stalo na Ukrajině. A vlastně vznikla tam organizace Army SOS, kde vlastně dělali to, že zásobovali vojáky nebo i začali v podstatě bojovat. A takhle vlastně jeden ajťák tak samozřejmě vzal auto a začal pro to Army SOS vozit vlastně jako na frontu vybavení. A oni za ním jako jednou přišli a řekli, hele, my nemáme vůbec mapy, jako ty vojáci, protože měli jako mapy ze sovětské éry a měli jich nedostatek, že jo? Takže tam objevovali města, které na mapě neměli a podobně. Tak samozřejmě první nápad byl, že jim začnou vozit jako tisknou papíry, ale řekli, napadlo je, že vlastně jsou levné tablety, takže by vlastně těm vojákům mohli dát jako levné tablety, které budou mít prostě tu mapu a oni s tím budou jako pracovat. Takže to udělali a dodali jim vlastně jako levné tablety s offline mapama, kde vlastně začali používat. Načež vlastně to udělal tenhle ten ajťák, který už jsem jméno si zapomněl vlastně napsat, teď mi to došlo. A ono samozřejmě pak přišly další dotazy, že by třeba chtěli, aby mohli změřit vzdálenost, to znamená na té mapě, aby mohli změřit kvůli jako střelbě. A vlastně takovýmhle způsobem začal jako vznikat celý ten systém. Jmenovalo se to v roce 2014 Kropiva a vlastně to vzniklo celým takovým jako agilním způsobem. To znamená, oni udělali první verzi, která něco uměla. Pak chtěli, aby to posílalo jako souřadnice, kam se má střílet a vlastně postupným způsobem začali od toho roku 2014 vlastně vyrábět software pro řízení vlastně té jako armády a toho dělostřelectva. Vyvíjeli to a proto vlastně tenhle ten systém, jak je jako už skoro vlastně 8 let, tak je proto dneska vlastně tak jako už vymakaný, protože prostě na to měli jako mnoho let a v tom roce 2014 jim to hodně pomohlo. Takže vlastně vznikl Kropiva, říkají tomu systém pro obranu země. Dneska už se to nemenuje Kropiva, dneska se to jmenuje GIS Arta nebo GIS Art for Artillery. A vyvíjí to vlastně ukrajinský vývojaři s nějakou britskou firmou, která se specializuje na GIS systémy. Jo. To znamená, celý to funguje tak, že ono to řeší jako různé oblasti, o tom ještě budu za chviličku, ale v podstatě ten voják v tom terénu prostě má normálně tablet, kde si může prostě kouknout na známý pozice nepřítele, nebo si může prostě objednat dělostřelectví. O tom se ještě kouknu. Chtěl bych k tomu i říct vlastně, co se stalo v únoru. Vlastně jakmile začal ten útok, tak jedna z prvních věcí, co udělali vlastně ruský tajné služby bylo, že vlastně napadli satelitní systém Viasat, zavirovali ho a vlastně zničili desítky tisíc zařízení pro vysílání vlastně jako těch modemů po celém světě. Takže třeba v Německu bylo 2000 těch větrných elektráren jako bez spojení na internet a vlastně jediné, co šlo, je výměna toho zařízení. To byl vlastně důvod, proč vlastně Ukrajinci jsou tak strašně moc vděční Maskovi s tím jeho Starlinkem, protože on vlastně nahradil ten satelitní systém. Samozřejmě Musk zaplatil jenom malou část, velkou část peněz mu dodali na tohle vlastně americká administrativa, aby jim tam ty Starlinky dal. A tam vlastně to změnilo, protože vlastně jako tu situaci na tom trhu, protože oni najednou měli internet, který byl relativně těžko rušitelný, o což se samozřejmě Rusové snažili a dokázali komunikovat. Koukneme se na to, co vlastně tenhle ten systém řeší jako na bojišti. Dneska vlastně řeší samozřejmě komunikaci těch jednotlivých částí, zadávání pozic nepřítele, to znamená, aby věděli, kde vlastně je to bitevní pole, aby tam náhodou jako někdo omylem nevlez a vlastně objednání střelby, což oni tomu říkají takový jako Uber. Jako Uber pro dělostřelstvo. Ono to reálně funguje tak, že když vlastně ten voják je někde v poli a teď zjistí, hele, tamhle u toho potoka je vlastně nepřítel, tak vezme ten tablet, tam si najde na jako mapách tu pozici, takhle ji tam zadá a vlastně během několika vteřin se to dostane nejbližšímu dělostřelectvu, který je poblíž, nebo oni podle významnosti cíle volí, jestli to má být, jestli tam mají poslat nějaký dron, dělostřelectvo nebo nějaký ty raketomety a vlastně zvolí to, co je jako nejblíž
a ty tam vlastně začnou střílet. Takže v podstatě to znamená, že jako do minuty začnou na to místo prostě pálit dělostřelci. Jo. Což je jako neuvěřitelná rychlost, kterou jako Rusové absolutně nemají jako šanci nic dělat. Jo. Jak se, ještě dopovím, jak se vlastně do toho systému dostávají data, tak samozřejmě mají satelitní snímky ze začátku toho konfliktu, jim vlastně dodávali jako západní, nebo NATO jim dodávalo vlastně radarové systémy, dodávali jim satelity. Dneska už mají Ukrajinci vlastní satelit, ze kterého mají vlastně snímky. Hodně používají drony, ať už buď teda ty Bayraktary, nebo různý i jako amatérský drony, ze kterých vlastně oni dělají ty snímky a posílají to. To znamená, oni dělají to, když mají někam střílet, třeba plánovaně, to má méně, více než minutu, tak zaprvé se může kdokoliv kouknout na ty snímky, co už ten dron pořídil, ale můžou se kouknout i jako, jak to tam vypadalo. To znamená, i jako úplně jednotka, která nemá nic společného s tím objednatelem střelby, nebo ten, kdo střílí, může vlastně dodávat informace. Používají radarové systémy a samozřejmě tam dodávají informace vojáci v poli. Co je třeba na tomhle systému hrozně zajímavý, je vlastně, jakým způsobem funguje bateriová střelba. Tohle bateriová střelba je vlastně to, že máte hromadu děl, který střílí na jedno místo a vlastně totálně zničí to místo. Protože když budete střílet jenom jedním dělem postupně jako na různý místa, tak ty lidi se tam jako můžou skrýt. Proto se dělá to, že se střílí jako najednou na to dané místo. A právě na tohle existují protibateriové radary, které vlastně fungují tím způsobem, že když poznají, že z nějakého místa letí víc střel, tak spočtou tu pozici a rovnou tam jako posílají třeba raketomet, který to tam zničí, protože ten raketomet je výrazně dražší, ta raketa, než když se tam střílí. Ukrajinci tohle vlastně řeší tím způsobem, že mají načasovanou dělostřelbu z různých míst a podle vzdálenosti. Takže třeba někdy vystřelí 30 km, někde 10 km a oni ty vojáci, co střílí, tak mají informaci, počkejte ještě 10 vteřin a oni vlastně jako počkaj a pak vlastně vystřelí a ten dopad je vlastně ve stejnou chvíli. No a protože to vlastně není žádná baterie, protože to jde prostě z různých směrů, tak vlastně Rusům nefungují ty protibateriové systémy a vlastně nedokážou pořádně jako sestřelit zpátky. Jo. V tomhle tom je jako zajímavý to, že vlastně Ukrajina převzala systém velení NATO, který vlastně má jako proti tomu ruskému, kde vlastně řeknu Putin takhle jako krmá tu mapu, kde říká, jak on tady naútočí levý křídlo a tady pravý křídlo a oni se prostě nesmí hnout, musí tam jako dodržet, tak vlastně NATO to má tím způsobem, že je nějaký základní jako strategie, jak se má v tom boji jako jít. A ta jednotka si potom už rozhoduje, jak konkrétně toho cíle vlastně podpořit. Takže někdy je pro ní lepší ustoupit a prostě tam nebejt, protože tam prostě se prožene nějaká smršť a pak se tam vrátit, ale dělají si vlastně to rozhodnutí sami. Když to Rusové, ty se prostě dostali rozkaz, tak tam prostě musí zůstat, i kdyby tam jako zemřeli a to jim vlastně jako udělá jako neflexibilní. To znamená, my bychom jako ajťáci řekli, že, mají jako, že se vzali agilní režim na to. Když se koukneme třeba na to, jakým způsobem tohle to funguje i jako v NATO, tak NATO má samozřejmě podobný informační systémy, kam krmí všechny ty data a dokážou s tím pracovat podobným způsobem. Jak jsem říkal, tady Ukrajinci dokážou jako v podstatě do jedné minuty od objednání vlastně začít střílet. Na to tohle mělo taky, dneska už to nemá, dneska ten čas tam je někde kolem 20 vteřin, protože pro NATO je strašně důležitý to, aby neumřel ani jeden voják. Protože když umře voják, tak jsou voliči proti a chtějí vlastně zrušit tu válku, i když je jako spravedlivá. A proto vlastně se udělá to, že jako musí ověřit, že tam není žádný jako vlastní voják, aby než se tam střílí. Ukrajinci na tohle, jako jak jsou jako v vozovkách zoufalý situaci, tak prostě střílí. Jo. Takže se tam může samozřejmě stát, že jako i postřílí svoje vojáky. Jako nemělo by to, ale může se to stát, protože tam není žádná kontrola. Takže my dneska jako nejsme schopni takhle rychle střílet, ale je tam jako důvod. Jo. Ty informační systémy dneska vlastně totálně mění to, jakým způsobem ta válka vypadá, protože vlastně se tam krmí data z různých zdrojů a vlastně všichni ty, co to řídí, tak si vlastně ty data můžou jako číst a můžou s tím pracovat. Takže vlastně jako dneska na tom bojišti jako IT systémy vlastně jsou ty jako nejdůležitější a klíčový a už vlastně to není jenom tolik o tom jako o tom střílení, ale prostě bez IT se nehneme, že jo. Tak a to je asi všechno, dokonce jsem to stihl, protože tenhle to je vlastně z článku na Twitteru, takže jsem vám řekl obsah článku na Twitteru. A to je asi všechno, ptej se. Já se nechci zeptat, spíš jenom jako říct, teď mě manželka říkala, že Ukrajinci vyhodili do vzduchu Kerčský most. Jo, to dneska se stalo. No takhle, nikdo neví, co se tam stalo. Z největší pravděpodobnosti tam si zase někdo zapálil cigaretu. Ne, říkají, že tam někde bouchla ta nákladák.
a zrovna kolem jela cisternový vlak s naftou nebo benzínem, nebo co to je. Takže v podstatě železniční část schořela jako kus, ale ta hoří a stojí, ale hoří, takže ta už bude poškozená. Ta silniční jedna půlka se úplně rozpadla a ta druhá půlka tam na těch fotkách není vidět, ale nejspíše ten most úplně jako už nepoužitelný. Zřejmě bude ještě jeden nákladák, no. Ale Rusové to spraví pár fošnama. Já vím, já jsem jenom chtěl... 20 sekund? Já jsem říkal 20 sekund, že ne, na to to trvá 20 minut, ne 20 sekund. 20 minut. Jo, já jsem si nevšiml, že jsem řekl 20 sekund. Za 20 minut v podstatě dělá na to jako střelbu, no. A tak dneska ty drony a všechno tohle z toho vlastně ovlivňuje hrozně moc ten způsob toho velení, jako no. No, ale oni tam nejsou přímo měsíce, oni je rotujou každý 3 dny. No, no to je tak, že jako oni mají pozici, ale vlastně pořád se střídají, protože oni ty vojáci, jako oni říkají, že na bojišti může to být 150 dní a pak už v podstatě jste k ničemu, jako. Takže oni to pořád rotujou, aby v podstatě ty lidi si odpočinuli. To jenom Rusáci jsou v tak zoufalé situaci, že tam ty lidi prostě nechávají celou dobu, jako, až jim jako z toho hrabe, jo. Protože nikdo nemůže být prostě v tom stresu, jako 100 dní. Takže říkají, že Ukrajinci každý 3 dny v podstatě mají volno, jakože stáhnou z té bitvy, ale a dojde tam někdo jiný, že jo. A mají volno, aby si odpočeli a pak tam jdou zase, jako no. Je to myslím jako hrozný stres, že jo. Tak. Tak tam bylo několik důvodů. První je, že Rusové dělají takový ten způsob, jako hurá, jdeme všechno zničit. Současně Ukrajinci, oni v lednu, teda v únoru, začali mobilizovat. Takže zmobilizovali jenom dalších 700 tisíc lidí, což je jako fakt množství, a museli je vycvičit. Takže oni je pár měsíců cvičili a současně prostě nechtěli takový ten způsob, jako tam prostě nás mnoho, jdeme tam jako s puškama. Takže oni celou dobu vlastně jeli, jako museli, protože Rusko mělo přesilu na začátku, jo. Takže oni mu vlastně to dělali tak, že vyměnili území za čas. Takže Rusové prostě projeli a oni jim ničili ty zezadu vlastně zásobování. Takže ty jednotky byly prostě v týlu, ale nevozili jim jako naftu. To byl vlastně ten důvod té 30-kilometrové kolony, protože oni vlastně tam přijela ta kolona. A oni, kdyby ji začali ničit, tak by Rusáci upravili jako strategii. Jenomže oni, jak tam stáli v té koloně, tak každou chvíli jim přece měla přijet to zásobování. Takže oni jim jenom ničili to zásobování vzadu a tu kolonu vlastně nechali celou jako bejt. Takže Rusové věděli, že tam mají prostě jako stovky aut a každou chvíli se pohnou. Jenomže to trvalo 3 týdny, že jo? Nebo jak dlouho tam oni stáli. Takže jim došlo jídlo a to byl jako záměr. No a současně vlastně teda mobilizovali, dělali tuhle tu jako chytrou válku, ale pak se to vlastně, že tím se jim podařilo vytlačit Rusy v okolí Kyjeva a začalo to na té druhé straně. A tam Rusové vlastně vlítli a měli tam ty jako elitní jednotky, které to tam začaly jako ničit. A Ukrajinci prostě, protože jako si nemůžou dovolit tolik umírat, tak se jako radši ustupovali občas. Mezi tím se těch 700 tisíc lidí vycvičilo, ale furt měli jako málo zbraní, že jo? A mezi tím začali jsme je zásobovat těma zbraněma. Pak oni museli vlastně se nechat vyškolit s těma zbraněma, což chvilku trvá, takže to trvalo jako pár měsíců. A pak vlastně Ukrajinci začali dělat to, že začali jim ničit ty sklady a celý to zásobování, aby je vlastně jako vyhladověli. Jo, protože prostě pořád jako platí, že prostě Rusové mají víc děl, víc tanků. Jo. Sice 50% všech tanků, co má Ukrajina, dostali od Rusů, ale pořád tam ten poměr je jako takhle jako hloupý. Jo. Naštěstí ty elitní vojáci vlastně Rusové tam nahnali, takže prostě ty fakt dobrý vojáci tam prostě dělali jako podřadnou práci, kde prostě hromada umřela a dneska už vlastně to zásobují jenom těma rekrutama, jak mají tu mobilizaci částečnou, ale oni je vycvičí 2 dny, jako jo. Takže třeba dneska, když oni jdou vlastně do války, tak jim říkají, musíte si koupit vlastní vestu, vlastní helmu a nejlíp i vlastní zbraň. A když oni nastoupí do těch kasáren, tak tam spí ve stanu před kasárnama, protože pro ně nemají jako nic a musí se sami vařit, jo. A že tohle je jako fakt taková zoufalá věc, jo. Ale ještě možná k tomu únoru. Ono jako v tom únoru to fakt bylo vážný a podle mě byly hodiny od toho, aby padly.
Jo, protože vlastně oni, tam jedna z věcí, co se jako hrozně pomohla, je, že jim vlastně jako tajné služby západních zemí řekly, že oni zaútočí na Hustomel. Jo, takže Ukrajinci tam byli jako připravení. Ale kdyby třeba tuhle informaci nedostali, a ničili je vlastně ještě ve vzduchu, kdyby tuhle informaci třeba nedostali, tak by se mohlo stát, že by tam opravdu udělali tu základnu a opravdu by se jim podařilo zabít prezidenta a prostě je možný, že by v tu chvíli opravdu jako tam ten chaos jako se stál, jo, a vlastně celá země by padla, jo. Takže opravdu, já se těším na ty filmy, které to budou popisovat, ale Ukrajina byla hodiny od pádu. A povedlo se jim to vlastně jako ustát a pak se vlastně jako vracet, jo. A rozhodně bych nepodceňoval jako podporu Západu a i do dneška vlastně, že jo. Ukrajinský zranění vojáci lítají do Evropy, do nemocnic, kde je vlastně léčí. Když jde někdo novej do armády na Ukrajině, tak ho vlastně vozí na Západ, kde se tady vlastně v našich školicích území, jako střediscích školí a cvičí a pak je vlastně vozí zpátky, jo. Takže v tomhletom jako ta podpora je obrovská, kromě toho, že my jim vlastně vůbec nedáváme vojáky, jo. To je takový ten vtip, že, jo, že Rusko říká, že je ve válce s NATO a už mají jako 50% ztráty. A Putin se zeptá, no a jak je na tom NATO? Ještě se do války nevstoupili, že jo. Yeah.